přiznat na 14 let, byla Fortuna České fotbalové ligy, mezi tím je Bohutanská fotbalová akademie a FK Kraujburg. Dnes byl neslán zápas od Estonie. 13. zem tabulky, tedy Bohutanskou a 12. týmem, tedy Karolem Dvorem, pokudeme s vámi jasnem platit 14 bodů. Nejprve přístava hostů, tedy FK Kraujburg, Francia Říká Matej 4, Václav Kudrna, 4, Rudolf Novák, 5, pro nás důležitý zápas, pro mě se to hodnotí samozřejmě strašně příjemně, 1-0 vítězství v domácím prostředí, návrat tady na stadion, konečně jsme hráli v domácím prostředí, nádherný trávník, super připravený hřiště na listopad a samozřejmě fotbal byla to válka, jako úplně fotbalový to nebylo, ale my víme, o co hrajeme a pro nás tři body jsou strašně důležitý a velký dík za všechno.